to znáte, ale budete to rušili. Známe. Pár drobných rozdílů mezi vlkem a psem. Tak prosím, vlk má... Vyvádíte. Tak vlk má pruh tmavší srsti, má svěšený ocas, zatímco pes a, tak zakroucený. A můžete si tamhle zase hezky sednout a nechat nás hrát? To víte, že ne. Ale především, vlk má, stejně velký vlk, má o 30% větší mozek než pes a podle toho snadno poznáte. Ale důležité je, když už něco takového potkáte v lese, tak co je nebezpečnější, potkat vlka nebo psa? Vím já. No. Nevím. No. Vlka? Ne, chyba. Psa. Protože pes se lidí nebojí a je, když je toulavý, tak s nima má asi špatné zkušenosti. Takže zatímco od roku 2000 nebyl v Evropě žádný útok vlka na člověka, tak u psů jsou to ročně desítky a to si myslím, že je důležité. Thank you.
tady v tom se bohužel taky dost často typuje. Já bych chtěl ukázat pár drobných rozdílů mezi holubem a papouškem. Co to zase děláte? Ukazuju dětem obrázky. No, já to zkrátím. Tak zatímco papoušek mluví, ano, a dokáže varovat před zloději nebo dokonce před policajty, tak holub prosím nemluví. A kdyby mu kagulka myslivcovi chtěla po holubovi poslat nějaký vzkaz, tak by ho musela napsat, což evidentně neumí, nebo chodí do svobodné školy. Doufám, že se to nebude opakovat. Ušima odehrává tam za scénou, to vůbec neodpovídá realitě, protože tady z toho grafu je patrné, že většina potravy plků... Vy už jste tu zase, teď už jsem vás dvakrát vyhodila. Já jenom kvůli vědecké přesnosti. Ale tady to je pohádka. To právě pletete těm chudáčkům hlavu. Takže většinu potravy vlka tvoří srnky, jeleni, mufloni, daňci, jsem tam nějaký divočák, tam, ale podívejte se, v kolonce babičky a karkulky je nula kořistí, prosím, nula kořistí, ano, i když uznávám, že z hlediska věkového zastoupení by se tam docela hodili, protože vlci jedí převážně buď velmi mladou, nebo velmi starou kořist, nějaký jinak oslabenou, ano, ale především, vlci kořist žvíkají na rozdíl třeba od rozmíčů, ano. Thank you.
Pořád ještě dost vysoký počet dětských sňatků v Africe. V Evropě něco bylo naprosto nepřípustné a tady by myslivce za pedofily na pěkných pár let zašili a přišli by mu ty pytářství. Sednout a sedět! No právě, šel by sedět.